Zdravím vás z jihu Čech, jmenuji se Ivan Horňák a jsem majitelem realitní kanceláře Reality Horňák. V listopadu jsem se zúčastnil školení Martina Tesárka. Produktivita, efektivita práce. To jsou témata, které mě zajímají, jde mi o to, jak si tu práci zjednodušit, zajímá mě automatizace, procesy, aplikace, které v tom můžou pomoci. To školení jsem absolvoval a jel jsem na něj až do Brna, od nás z jihu Čech. Vůbec toho nelituju a to školení mi přineslo to, co jsem si od toho sliboval. Školení Martina Tesárka doporučuju už z toho důvodu, protože jsou na profesionální úrovni. Nic vám nevnucuje, nic vám neprodává, mluví ze svých osobních zkušeností a doporučuje to, co mu skutečně funguje. Takže Martine, za mě palec a ti to šlape.